Ty vole! Jsi normální, Ladislave, za co tě platím jako moderátora? Já nemůžu už. Já už nemůžu, kámo. Já ho platím jako moderátora, on je založí OnlyFans. Já už nemám sílu, kámo. Já už na to nemám sílu prostě. Děkujeme, Láďo. Děkujeme, Láďo. Láďo, děkujeme. Láďo si gigachat. Láďo. Ty vole. Já mě trošku moc už, kámo, jako. Ty vole. Já už nemůžu, kámo. Já už fakt nemůžu, už nemám sílu, kámo. Tak, kdo si posíčil Gajeborci, mám 11:09, za 2 minuty začínáme. Děkuju, miluji vás. Láďo, ty vole. Jestli si přetahuješ moji základnu k sobě, já tě prostě normálně, já už ho fakt zabiju! Ty vole. Už na to nemám sílu, kámo. Už na to nemám sílu, prostě. Jdi se, prosím, stojí to za to. Kámo, prosím tě, co to... Kámo. Fakt čurák, kámo. Ty vole. Tak, borci, pokračujeme dál. Tak, Láďo, moc ti děkuju. Jako nejlepší OnlyFans, který jsem v životě zažil, jako... Můžeš mi říct, co to je, Láďo? To je nějaká, vole, jakoby úplně nadrogovaná, naspídovaná kachna, která si dala dávku přibližně jako tady v klubu? Ty vole. Tak, dámy a pánové, prosím vás. Dobrý, já si myslím, že můžeme pokračovat dál. Jdeme na literaturu, kámo. Pokračujeme, nevím, kámo. Vůbec nevím, co jsem teď právě viděl. A absolutně nechápu, co jsem teď, kámo, viděl. Absolutně nechápu, co jsem teď viděl, kámo. Nevím, kámo. Vůbec nechápu, co jsem teď viděl. Ale Láďo, děkuju moc, děkuju, bylo to úžasné. Prostě, kámo, já nemohu prostě. Já nemohu. Prostě Borec se, kámo, Borec se zbláznil, prostě, jo, takže děkuju moc, Láďo, právě si mi přebral celou komunitu. Borci, myslíte, že se za mnou ještě někdo zastaví? A už myslím, že ne. Nicméně dobrý, jdeme dál, jdeme chillgaje.